Pane! Pane, halo, můžu se na něco zeptat? Jistě. Neměl byste tady volno? 6. července. 6. července? No my 6. července. Tu nám máme koncert já. Prosím? Jár, koncert jár. A o co by jako išlo? No, nic velkýho. Takovou menší oslavu pro 2000 osob. Aby se nám to s tím koncertem moc netluklo, vítě? No nám by to ani nevadilo, spíš naopak. Koukám. Tady by to šlo, ne? A co byste konkrétně zde chtěli robit? Tak hromadnou sebevraždu asi ne, i když místo je to pěkný. Jenom žartuju. Ještě bychom potřebovali ubytování a pohoštění přibližně pro 200 VIP osob. Není problema, tak se vás napíšem. Bude to na jméno? Kouba. Svobodník Kouba. Slobodník Kouba, Slobodník ve vašem věku. Mám trochu pomalejší postup, ale to se změní. Možná právě tady, toho 6. července, ale hele. Pštlo to. 6. července, upeču vás tady jako husa. Za pravdu a za lásku se někdy musí i trpět. Kouba se žení. Sobota 6.7.2019, Kostelec u Křížku. Hrají J.A.R.